Tak, dobrý den, moje jméno je Tomáš Hála, jsem ze společnosti Akti24, společnost, která registruje domény, provozuje hosting, webový, e-mailový a servery. Dneska tady mám povídat o security headers. Na to stejné téma, jak bylo řečeno, je potom ještě odpoledne workshop, takže pokud se to bude chtít někdo prakticky procvičit, tak jste vítání, můžete přijít. Security headers, pozor, neplet to s protection head, nebo head protection, nejde o ochranu hlavy, ale jde o nějaké HTTP hlavičky, které nám pomáhají chránit webové stránky před nějakými typy útoků. Tak. Asi jste zaznamenali, že v posledních letech poměrně výrazně nabývá webů, který přecházejí na HTTPS, což v prohlížečích je označováno jako zabezpečený web. Firmy nebo zejména technologické firmy se předhánějí v tom, kdo bude mít líp nakonfigurované šifrování a líp se zbaví těch starých šifer. Na to existuje takový celkem šikovný test, který se jmenuje Qualys SSL Labs. Jenom se zeptám, znáte ho? Můžete zvednout jaké ruku, kdo zná tohle ten test? Není vás mnoho. Zeptám se, tušíte, co je, kromě toho, abyste měli perfektně poladěný šifry, tušíte, co je ještě potřeba k tomu, abyste mohli dostat dneska známku A+. Mám tady připravený takový drobný dárečky, takže kdo bude vědět, tak fakt se tady může přijít pro nějakou odměnu. Ano, povídejte. Já špatně slyším, musíte křičet víc. Ano, určitě, to samozřejmě. Tak jo, chain certifikátů a hostname samozřejmě to musí být v pořádku. To už vůbec v prohlížeči, aby jakoby ta stránka byla označená jako tím zeleným zámečkem a jakože v pořádku. Abyste mohli dostat tu známku A+, tak kromě toho, že tohle všechno musí být v pořádku a perfektně nakonfigurované šifry, musíte tam mít jednu security hlavičku, kterou vám chci představit jako první. Ta hlavička se jmenuje HSTS, nebo HTTP Strict Transport Security. A je to způsob, jakým způsobem si vynutit to, že klient se připojí na ty stránky ne po plain HTTP, ale po HTTPS. Má vás to ochránit před nějakým typem útoku. Tenhle ten obrázek by měl ilustrovat, o jaký typ útoku se jedná. Napadlo by vás někoho? Ano, správně, man in the middle. Tak se takhle můžete potom přijít takhle pro jeden dáreček. A konkrétně se tomu útoku typu man in middle je celá řada a ten, proti kterému vás to má ochránit, tomu se říká SSL stripping. A jde o to, že útočník, který je mezi vámi a tím serverem, ke kam se připojujete, tak má možnost samozřejmě číst a modifikovat veškerá data, která tečou po síti. A pokud nejsou šifrována, tak nejsou jakoby nějak chráněna. A ten útok typu SSL stripping se hnedka vysvětlíme. Uživatel, když přijde do prohlížeče a napíše nějakou adresu www.domeny.sk například, tak tam nepíšete před to http://// nebo https://// prostě tam napíšete tu adresu. A ten prohlížeč by default se zeptá nejdřív potom plain HTTP. A teprve až odpověď serveru, tamhle to 301 move permanently, vás přesměruje na tu HTTPS variantu. To znamená, že ten první kontakt s tím serverem se odehrává potom nechráněném HTTP kanále a pokud ten útočník, ten man in the middle, který uprostřed tohle odchytí, tak on může to přesměrování potlačit, může s tím serverem dál komunikovat po HTTPS, takže server je spokojený a vám ze všeho může odstraňovat to S-ko, čím tomu se říká, proto jsem tomu říká stripping, protože on odstraňuje to písmenko S ze všech odkazů, ze všech součástí té stránky a vás udrží na tom nešifrovaném spojení. To znamená, že ten útočník má veškerou informaci o tom, co vy si povídáte s tím serverem a dokonce do toho může i zasahovat. Takže poměrně jakoby nebezpečný typ útoku a samotný HTTP proti tomu jakoby nenabízí nějakou možnost ochrany, protože vy můžete samozřejmě vysvětlovat uživatelům, že si mají uložit tu stránku do bookmarku, včetně toho HTTPS a tak, ale kolik lidí to jakoby reálně udělá. No. Takže by design na to jakoby neexistoval žádný způsob, jak někoho donutit, aby rovnou šel už na tu šifrovanou variantu a proto byla navržena tahleta hlavička. Jak ta hlavička vypadá, tady je takový nějaký příklad, když budete právě googlovat Hypertext Strict Transport Security, tak na vás vypadne, že zhruba takhle byste to jakoby měli nastavit.
A pozor, takhle to nedělejte, je to docela nebezpečný a můžete si spousta věcí rozbít. A jako příklad uvedu někoho, kdo asi taky googloval a nějakým způsobem se to snažil takhle nastavit. Není to tak dávno, asi před 2 lety, slovenský SKNIC oznámil, že ukončuje podporu Windows XP a že to znamená, chtěl si vyladit ty šifry tak, aby měl hezkou známku od SSL Labs a zároveň zaváděl Strict Transport Security. Tamhle uvedli odkaz na nějaký web, kde se můžete vyzkoušet kompatibilitu z toho mezi prohlížečem a novým nastavením toho serveru předtím, než to udělali na ostro. Následně to udělali na ostro. Dopadlo to tak, že na tu testovací stránku už se vůbec nepřipojíte. Z toho důvodu, že, nebo já se vrátím tady zpátky, ten parametr include subdomains znamená teda samozřejmě, že to zahrnuje i všechny poddomény, takže nejen sknic.sk, ale cokoliv .sknic.sk. Takže veškerý weby, který máte na nějaké subdoméně, musí být také zabezpečeny a také musí mít validní certifikát. Tahle ta testovací stránka validní certifikát nemá a ve chvíli, kdy je aktivní toho HSTS, tak už vás to na ten web vůbec nepustí. Tady přes ten dialog se neprokliknete dál a říct, jo, mně to nevadí, že tam je špatný certifikát. Nedostanete se dál, prostě on řekne, tam není validní certifikát, já vás na ten web nepustím. To je ten princip, vy chcete, aby se ty uživatelé na ten web dostali pouze v případě, že je v pořádku to zabezpečení a když ne, tak se tam nedostanou. Druhou věc, co to způsobilo, je, že třeba poddoména whois.sknic, která je poměrně důležitá, tak na HTTP se vůbec neběžela, tudíž jste se na ní taky vůbec nepřipojili. Takže to asi nebyl úplně dobrý krok, takže z SKNICu si příklad neberte, až to budete nasazovat. A další věc, kterou ještě oni dělali, oni říkali, že chtějí zrušit podporu pro Windows XP. Ale jak oni to technicky udělali? Udělali to tak, že ty šifry nakonfigurovali tak, že povolili pouze nejnovější TLS 1.2 protokol k té době, dnes už máme 1.3, a všechny ostatní vypnuli. Nicméně 1.1 a 1.0 se stále běžně používají v mnoha starších jakoby, klientech. A ty oni přestali podporovat. Takže ne, že vypnuli podporu pro Windows XP, ale všechny ty červené řádky jsou klienti, kteří přestali v tu chvíli fungovat. A nefungují do dneška. Takže z toho si taky příklad neberte. Tak, jak to správně nastavit? Vložit do stránky HTTP hlavičku je strašně jednoduchý. To můžete přes HT Access nebo přes prostě PHP nebo přes cokoliv. Napíšete tam tu hlavičku Strict Transport Security a pak je tam parametr MaxAge, který říká, jak dlouho si ten prohlížeč má pamatovat to, že na ten web má přistupovat pouze po HTTPS a nijak jinak. Doporučuji vám na začátek to nastavit na kratičkej čas, tady já jenom tuhle nějakých 15 minut, je to ve vteřinách, takže tohle asi 15 minut. A teď budete řešit jakoby teoreticky nějaký případný problémy, takzvaný mix content, když máte stránku, která sice běží po HTTPS, ale obsahuje nějaké prvky, obrázky, JavaScript, kaskádový styl, který je načítán po HTTP, tak ten prohlížeč by ho nezobrazí. Takže to je potřeba jakoby vyřešit. Následně se můžete to dovolit zvýšit na nějaký jakoby delší čas, zase sledovat, jestli se neděje nějaký jakoby problém. Pak to zvednou třeba jakoby na týden, nechat to běžet klidně několik měsíců takhle a když jste si opravdu jistý, že je to všechno v pořádku, tak teprve tam můžete dát ten čas, který odpovídá zhruba půl roku, což je to minimum, který potřebujete, abyste mohli dostat tu A+ známku od SSL Labs. Takže pak se z toho můžete radovat, že to funguje. To include subdomains a preload používejte pouze, pokud víte přesně, co to znamená a jinak to tam prostě nedávejte. Tak. Takže jsem ukazoval tenhle ten obrázek, HTTPS, že znamená nějaký, jako uživatelům je to propagováno jako zabezpečení toho webu. A před čím vás to chrání? Je ten web bezpečný, když na něj lezu a je na něm HTTPS, mám tam zelený zámeček, je ten web bezpečný? Před čím vás... Prosím? A je identifikovaný, čili já bych měl poznat tu druhou stranu, že odpovídá to jméno té domény, že jakoby je nějakým způsobem ověřeno. A ještě mám ověřený ten komunikační kanál, že mezi mnou a tím koncovým bodem, tím serverem, ty data jsou šifrovaný, to znamená, nikdo do nich nevidí a nikdo mi je cestou nemůže modifikovat, to ano. Ale kdo se skrývá za tím koncovým bodem, to ještě úplně nevím. A jestli ten koncový bod neobsahuje mnoho jiných chyb úplně jiného typu, to mi to taky neříká. Takže pozor, například... Takováhle doména, vidíte, že tam je krásně svítí zeleně,
nějaká check customers nebo něco, máte tam ověřit svoje přístupové údaje do PayPalu. Vyplnili byste tam svoje přístupové údaje do PayPalu? Rozhodně vám to nedoporučuju. Ta doména může vypadat klidně takhle. A bude, je zabezpečená. Je zabezpečená, takže tam určitě. A, takže pozor, je to poměrně jako častá chyba, že to HTTPS se zaměňuje s pojmem prostě bezpečný web. Není mezi tím ekvivalence, opravdu to tak neplatí. A kam se můžete podívat na, existuje celá škála chyb, který vy můžete mít na svém webu. Kromě toho, že to může být nějaký opravdu záměrný phishing nebo záměrně malware, který by vám mohl jakoby infikovat počítač, tak normálně regulární weby obsahují celou škálu různých chyb. A k tomu, abyste se v tom dal se v tom zorientovat a abyste měli nějaký přehled, čeho se chytit a kde, co jsou ty nejčastější problémy a jak se jich vyvarovat, k tomu existuje takováhle nezisková organizace OWASP, která tohleto v pravidelných intervalech analyzuje a vydává takzvaný top 10 list, což je 10 nejčastějších chyb na webových stránkách nebo na webových aplikacích a popisuje, jakým způsobem jim předcházet, plus spousta dalších věcí. Takže rozhodně doporučuji vaší pozornosti. Zrovna dneska jsme ve fázi, kdy dosud platný top 10 list, který vyšel v roce 2013, tak má být nahrazen novým listem, který je teď ve fázi nějakého veřejného připomínkování a v nejbližší době by měl být schválen. Těch změn tam není mnoho, ale je docela dobrý si říct, že na rozdíl od dřívějška se klade větší důraz i na to, abyste se proti těm potenciálním útokům bránili jakoby aktivně, nejen pasivně, ale aktivně se snažili detekovat, že někdo na vás útočí a podnikali jakoby nějaká protiopatření. Tak. A protože stále více aplikací začíná fungovat tím způsobem, že máte pouze nějaké API a veškerá webová aplikace je třeba napsaná v JavaScriptu, který komunikuje s tím API, tak se tady objevuje ta položka, kde musíte zabezpečovat to API samotné. Tak. Hnedka v první pořadí je injection. Asi nejznámější typ injection je SQL injection. Tenhle ten obrázek předpokládám, že jste už určitě někdy viděli. Smutná zpráva je, že proti tomuhle typu útoku vám žádná HTTP hlavička nepomůže. Takže já to s dovolením přeskočím a posunu se na další typ útoku. A na druhém místě je tam popsáno Broken Authentication and Session Management, což zase znamená celou škálu možných jakoby chyb. A jedna základní, kterou vám už můžete jakoby ovlivnit pomocí nějakých hlaviček, je ochrana vaší cookie, protože víte, že asi webové aplikace, přihlašování do nich a funguje na základě nějaké session cookie, takže to je klíčová věc, kterou musíte si nějakým chránit, kromě třeba přihlašovacích údajů, jména, hesla, je důležitý chránit tu session, protože když vám někdo ukradne session, tak je do toho systému přihlášený jako vy, aniž by to heslo znát nepotřebuje. Takže správná cookie, když ji nastavujete právě pomocí HTTP hlavičky, by měla mít nějaký parametry. Ten první, asi nejdůležitější, HTTP only říká, že ta session cookie bude přístupná pouze, nebude přístupná javovým skriptům, což je nejtypičtější způsob, jak se ta session krade. Když se v těch stránkách objeví nějaká chyba typu cross-site scripting, vy tam vyložíte podvodný JavaScript a pomocí toho JavaScriptu ukradnete tu session, protože ten JavaScript k ní má přístup. Jestliže ji nastavíte tenhle ten flag, tak ten JavaScript k ní přístup nemá a nemůže ten pádem ji ukrást. Takže to je základní způsob, co by měl, každá session cookie by měla mít tento parametr. Secure říká, že ta session cookie bude posílána pouze po HTTPS zabezpečeném kanálu, jinak ne. Pokud používáte tu hlavičku, kterou jsem popisoval před chvílí, tak už je to vlastně nadbytečný, protože to zajistí ta HSTS hlavička. A poměrně velká novinka, existuje ještě nově parametr, který se jmenuje same site, který má dvě možné jakoby volby, nějakou striktní a nějakou méně striktní. A tenhle ten parametr umožňuje ochranu před takzvanými cross-site request forgery, což je taky poměrně nebezpečný typ útoku, kdy vy zneužíváte toho, že uživatelé se neodhlašují z těch systémů, prostě jsou přihlášení do toho systému jakoby trvale, a on pak vleze na nějaký úplně jiný web a ten web začne jakoby inkludovat, například se tam udělá úplně obyčejný image tag
a ten image tag nebude obsahovat obrázek, ale bude obsahovat nějaký URL do úplně jiné aplikace, do které ten uživatel je přihlášený. A když vylezete na takovýhle web, někdo vás prostě pošle e-mail s odkazem a vy na to kliknete a vlezete na ten web, tak v tu chvíli se provede nějaká akce úplně v jiném webu, o kterém nemáte tušení. A protože jste se z něj neohlásili, tak ta akce se provede, jako kdybyste byli přihlášení. Takže to je jakoby nebezpečný v tom, že pokud tímhle způsobem někdo, kdyby to třeba naše zákaznické centrum obsahovalo tuhle chybu, tak někdo vám pošle do e-mailu odkaz, vy na něj kliknete a ono vám to, já nevím co, prostě změní heslo do vašeho hostingu nebo prostě smaže doménu nebo co já vím. Takže to tam být nesmí tenhle tým. A není úplně jednoduchý se proti tomuhle typu útoku bránit a tohle je nová možnost, jak to dělat. A teprve teď se začíná rozšiřovat podpora do prohlížečů. Až ta podpora bude dostatečně rozšířená, tak si myslím, že tento typ útoku bude hodně na ústupu. Tak. A těch hlaviček je poměrně celá řada. Doporučuji vaší pozornosti tento web, securityheaders.io. Dole je autor toho webu, nějaký security researcher z Británie. A tady nějaký soupis těch různých hlaviček, které existují a základní popis, co každá ta hlavička umožňuje. Tak. Jestliže existuje takovýhle skener, tak vy tam zadáte prostě URL nějaký domény a ona vám vysype, který hlavičky ten web používá a nějakým způsobem to indikuje, jak autoři toho webu sledují možnosti jeho zabezpečení. Takže asi by se dalo očekávat, že web, který mu na tom zabezpečení opravdu záleží, tam ty hlavičky bude mít a bude na nich bude mít jakoby důsledně nastavený. Tak vás napadne, koho bychom vyzkoušeli, abych tady nešel jenom do SKNICu, tak určitě by měli mít asi weby zabezpečené banky. Tak jsem si říkal, co je taková běžná slovenská banka. Zkusil jsem Tatrabanku. Takže se můžete podívat, nemá nastavenou ani jednu jedinou hlavičku, která by jim pomohla zabezpečit jejich internetové bankovnictví. Nicméně ono se to dalo trošku předpokládat už z toho, protože když se podíváte na ten web, kde se chcete přihlásit, tak zjistíte, že celý internetový bankovnictví je implementováno ve Flashi. To jsem v životě neviděl. A banka vám ještě ke všemu říká, že se máte nainstalovat Flash verze 10.3 a novější, což je několik let stará verze, která obsahuje bambilion prostě kritických chyb. Takže no, prostě jako, to je úplná tragédie. Takže to vám jako od toho ruce pryč. A, no ale přece jenom se vrátím k tomu SKNICu. Ten tam má jednu hlavičku, tu Strict Transport Security, co jsem vám popisoval na začátku, a to je konec, nic jiného. A ještě jsem vám popisoval, jakým způsobem tu hlavičku nasazovali. A, tak, zajímá vás tady na tom obrázku ještě něco jiného, než je seznam těch hlaviček? To je určitě otázka zase tady za dáreček, pokud by se někdo všiml. Prosím? Ano, přesně tak. Vy když vlezete na sknic.sk, tak ono vás to přesměruje na nějakou, jak to tam je, main. Nevím, a vzadu je normálně session ID. Vaše session ID je v URL toho požadavku. Tady je to vidět. To session ID jsem říkal, že to je věc, kterou byste si měli hodně chránit. A určitě by neměla být tak veřejně v tom požadavku. Když se vrátíme zpátky do toho OWASP Top 10, tak jsem říkal, že na druhém místě druhá nejzávažnější typ chyby je, že si nechráníte tu session. A když se podíváte na příklady, špatný příklady, jako příklady toho, jak se to dělat nemá, najdete tam přesně tohleto. Tady se to můžete přečíst. Takže opět si v tomto případě z SKNICu určitě neberte příklad. A pojďme dál. Na třetím místě najdete útok typu cross-site scripting. Zeptám se, kdo o něm už slyšel, o tomto typu útoku. No, už vás poměrně víc, to je dobře. Předpokládám, že jste to viděli v typu, že vám někdo třeba poslal odkaz jakoby na stránku, která je nezabezpečená, vyskočila na vás okýnko, kde bylo XSS nebo jednička nebo něco takového. Nejčastěji to jakoby vidíte v tomto způsobu, protože tím se demonstruje, že ta stránka je náchylná na tento typ útoku. A jak to může vypadat v praxi? Abych se vrátili k nám do České republiky, tak tam samozřejmě máme těch webů taky jakoby na výběr. Takže třeba jeden e-shop, kde jsem si já kdysi kupoval nějakou ledničku nebo myčku, já už nevím, co to bylo. Tak stačí do vyhledávacího políčka napsat
uvozovky, ukončovací HTML tag a pak už jakýkoliv jiný HTML tag a on se prostě interpretuje. Takže to je ten nejprimitivnější, nejobyčejnější způsob cross-site scriptingu, který existuje. A je na tom webu už několik let. A takže když tam napíšete tenhle ten ukončovací tag a potom script, který udělá alert 1, tak se vám prostě vyskočí okýnko, což je sice legrace, ale vy tam můžete vkládat mnohem horší věci. Ten JavaScript má kompletní kontrolu nad celým tím webem a může s tím webem dělat, co chce. Tak. Těch typů cross-site scriptingu je poměrně hodně. Tohle je ten nejtriviálnější, kterému se říká reflected. Je spousta jiných. Tohle je screenshot z našeho zákaznického centra, kde my ke každému hostingu dáváme by default důvěryhodný Let's Encrypt certifikát. Takže když se u nás řídíte hosting, máte hnedka vlastně ho funkční včetně HTTPS, včetně důvěryhodného certifikátu a to zdarma. A zákazník má ale možnost si ten certifikát vyměnit za nějaký jiný, svůj vlastní, prostě se tam uploaduje přes to naše rozhraní svůj certifikát, který chce on, nějaký komerční. A tady je potřeba si taky dávat pozor, protože cross-site scripting spočívá v tom, že neošetřujete zákaznické vstupy. A ten zákaznický vstup typicky ho čekáte v nějakém formulářovém okně na webu, ale pozor, když vám někdo uploaduje certifikát a vy potom v zákaznickém certu zobrazujete detaily toho certifikátu, tak ten cross-site scripting může být klidně jakoby uložený vlastně v parametrech toho, jako uvnitř toho certifikátu, v jeho parametrech. A vy, když ho pak zobrazujete, tak to může vypadat nějak takhle. Takže to tam samozřejmě musí být taky ošetřený, že když já zobrazuju ty položky, které jsou v tom certifikátu, který mi tam někdo nahrál, někdo, koho já neznám, tak musí mít ošetřeno, že se to zobrazí takto, a ne, že na mě začne vyskakovat okýnko a bude se interpretovat nějaký JavaScript. Tomu se říká stored cross-site scripting a je to jakoby daleko nebezpečnější než ten reflected. Tak a protože takovýchhle způsobů, jak ten cross-site scripting jakoby na těch webech najít, prostě žádný web není bez chyby. A v každém webu tu chybu dřív nebo později někdo jakoby najde. A tak se hledaly způsoby, jak se proti tomu bránit nějak jakoby systémově, aby i když v tom webu ta cross-site scripting chyba je, aby nebyla tak snadno, aby nebyla buď vůbec, anebo dost nesnadno zneužitelná. A tohle tady mám jenom ještě takový obrázek, pokud by vás zajímalo, co se s tím, kromě toho, že dáte vyskočit okýnko, co se všechno dá jakoby přes tento typ útoku dělat, tak doporučuji vaší pozornosti tento Beef Project, který když si zprovozníte a pak někoho navedete na stránku, kde je ten cross-site scripting, nebo kam vy includnete svůj vlastní JavaScript, tak v tu chvíli máte pod kontrolou toho zařízení a můžete mu dělat tam jakoby celkem cokoliv. Můžete mu tam pouštět zvuky, můžete si dělat screenshoty toho jeho zařízení a tak dále. A to všechno se dá dělat jenom skrze ten JavaScript. Tak, jedna z hlaviček, která pomůže proti tomu, se jmenuje XSS Protection. A má hrozně jednoduché nastavení. Prostě jednička, jakože to je zapnuto a nějaký mod, který říká, jestli se to má snažit čistit anebo blokovat. A případně se dají veškerý výskyty někam reportovat, což je užitečný, že se dozvíte potom o tom, že někdo to zkouší jakoby exploitovat na vašem webu. Tahle ta hlavička ale dneska není až, jakoby, jak to vypadá v praxi, ta chrání pouze proti tomu reflected typu, to znamená, já to zadám do nějakého formuláře a ono se mi to vrátí zpátky, jako třeba výsledek vyhledávání typicky. Tak tady na tom webu, když ta protekce je vypnutá v tom prohlížeči, tak se to zachová takhle. Když je zapnutá, tak sice mi to rozhodí ten layout, vyskočím taky z toho, ale ten skript se neinterpretuje. Nespustí se a tudíž to není zneužitelný, ačkoliv tam ta chyba na tom webu je. A ochránil mě v tu chvíli ten prohlížeč. Konzoli toho prohlížeče to potom vypadá takto. On zjistil, že v požadavku, který my jsme poslali tomu serveru, je něco, co vypadá jako cross-site scripting a zase se mi to vrací zpátky, tak on ten JavaScript prostě neinterpretuje. Nicméně tohle je dneska v těch moderních prohlížečích by default zapnuté, takže tu hlavičku, když tam přidáváte, tak spíš to postihne jakoby ty starší prohlížeče, ale v těch pro ty novější to ani zapínat nemusíte, je to zapnutý by default. Mnohem účinnější je hlavička, která se jmenuje Content Security Policy. Je mnohem účinnější, ale bohužel taky poměrně komplikovaná na to, jak ji nastavit. Takže ta hlavička vlastně definuje, z jakých zdrojů, když vy načítáte tu stránku, z jakých zdrojů se smí načítat ty JavaScripty a měli byste vlastně vyjmenovat všechny zdroje, které jsou vaše a znemožnit načítání JavaScriptu z nějakého externího webu nebo nějakého podvodně vloženého. Netýká se to pouze JavaScriptu, ale tímhle tím způsobem můžete ovlivňovat prakticky jakýkoliv prvky vkládaný do toho webu.
Vlastně by default to funguje tak, že vy uděláte nějaký whitelist, prostě domén nebo konkrétních jakoby URL, odkud se můžou ty JavaScripty stahovat a ostatní zakážete. Self znamená moje vlastní doména, takže když jsem na customer.active24.com, tak self znamená, že z téhle domény můžu načítat jakýkoliv JavaScript a věřím tomu, že nikdo nemá možnost mi ho tam uploadovat. Tohle ale nepoužívejte, pokud provozujete službu a la Dropbox, kam si může uploadovat, kdo chce, co chce, že jo? Tak to, jako, to vám v tu chvíli vlastně jako neochrání. A unsafe inline je věc, která se někdy musí implementovat, když máte starší nějaký legacy systémy, který obsahují velké množství vloženého JavaScriptu, který není v externím souboru, ale který je přímo v kódu té stránky. A aby vy jste ho autorizovali, že ten kód je v pořádku, tak byste museli ke každému jakoby něco dopisovat a není to implementačně jednoduchý, takže někdy se udělá ústupek v tom, že tyhle ty se povolí. A pak vás to ale nechrání proti těm reflected typům. Dobrý je, že zase si to můžete nechat každý to narušení reportovat na nějaký URL, takže vlastně vy pak můžete sledovat vaše uživatele, jestli náhodou se je někdo nepokouší nějakým způsobem jakoby obelstít. A můžete na to nějak reagovat. Můžete pak zjistit, že někdo se pokouší exploitovat chybu v nějakém vašem konkrétním jakoby, skriptu. Můžete na to reagovat dřív, než mu se to podaří zneužít například. A taky tě můžete pak sledovat, když někdo, nějaký uživatelé mají počítače napadený malwarem a dělají doví co. Tak, jak to pak vypadá v prohlížeči? Zase, když se otevřete tu developerskou konzoli, tak on vám ukáže, že ačkoliv v tom kódu té stránky bylo, že má načíst JavaScript, já nevím, tamhle Connect, Facebook, blablabla, bla, bla, tak protože ten Facebook nebyl mezi těmi whitelistovanými doménami, tak ten JavaScript se nenatáhne a neinterpretuje. Takže zabráníte tomu, aby tam někdo vložil JavaScript od někud jinut. Tak. Kromě security headers, který jsem už zmiňoval, existuje jiný web, Observatory od Mozily, který taky hodnotí ty HTTP hlavičky a ukazuje ještě další jakoby, užitečné informace. Tady jsme ho zase pustili nad naším zákaznickým centrem. Vidíte, že máme zámku A minus. A teď to minus je tam proč? Protože máme implementovány všechny možné hlavičky, ale je tam červený křížek právě u toho content security policy. A je to právě proto, že tam máme to unsafe inline. Přesně tak. Je to z toho důvodu, že to zákaznické centrum je poměrně jako letitý systém a není jakoby v našich silách všude tohle to opravit. Proto jsme se rozhodli, že nejen proto, ale z mnoha jiných důvodů a i proto jsme se rozhodli, že zákaznický centrum vlastně budeme přepisovat od začátku na novýho. Už dneska máme venku vlastně jakoby jeho beta verzi, takže beta customer active 24 a tam už máme známku A+. A všimněte si, že ta položka je odfajkovaná jako v pořádku. Přesto tam to unsafe inline je. A je to proto, že ta funkce je potlačená pomocí nějaké metodiky, které já se za chviličku dovtípím a kterou tam používáme. Takže, jak to zhruba funguje? Tohle už jsem popisoval. A když potom do toho webu nahrajete nějaký takovýhle JavaScript tak prostě, a máte tam unsafe inline, tak vás to neochrání, normálně se interpretuje. Jestliže tam máte pouze vlastní doménu a nějaký domény, kterým vy věříte, typicky nějaký CDN a tak dále, tak to vypadá celkem bezpečně, ale taky to není tak růžový, jak to vypadá. Protože ty CDN můžou hostovat různé věci, které se opět jakoby dají zneužít k tomu, že ten JavaScript se spustí. Pokud na tom CDN běží nějaký JSONP, existuje způsob, jak to obejít. Pokud tam hostuje nějakou starou děravou verzi třeba Angularu, opět existuje způsob, jak to obejít. Takže vlastně, když vy si whitelistujete nějaký takovýhle CDNky, tak se opět vystavujete jakoby hrozbě toho, že ten útočník bude schopný ten JavaScript interpretovat. A existuje na to ochrana, která se říká nonce, což je způsob, jak vy vlastně každý ten jednotlivý skript, na začátku, když generujete tu stránku, tak si vygenerujete nějaký náhodný řetězec, to je tam nahoře to random XYZ, a ten vložíte na každý místo, kde voláte nějaký JavaScript. Ať už je volaný externě, anebo ať už je to ten inline. A takže ten první dva se interpretujou a ten třetí ne, protože tam nemá to nonce a protože tam pravděpodobně byl vložený jakoby nějakou jinou cestou a ten útočník nezná ten náhodný řetězec, protože v době generování té stránky nebyl k dispozici. Problém je, to funguje hrozně hezky, to je jakoby rozhodně jakoby dobrý způsob, jak to dělat. Nicméně problém je, že to nefunguje na tento typ, když vy máte JavaScript, který vlastně vkládá další JavaScript.
Zdá se to jako taková praštěná věc, proč by tohle někdo používal. Ale realita je taková, že spousta JavaScriptových knihoven funguje přesně tímhletím způsobem a vy byste je prostě potom nemohli používat. A na to nefunguje. Protože potom ten druhý vložený JavaScript se neinterpretuje a nebude vám ten web fungovat. Tak, proto existuje Content Security Policy, nějaká třetí verze, to, co jsem vám popisoval, tak platí pro druhou. A ta třetí verze zavádí parametr, kterému se říká Strict Dynamic, a to je to, co my máme na tom našem, na té veřejné betě toho nového zákaznického centra. A ta ošetřuje tenhle ten problém. A zároveň říká, vy když definujete ty pravidla, tak definujete pravidla dvojího typu. Jedny, který platí pro prohlížeče, který neznají Strict Dynamic, a pro ty tam dáváte ty pravidla tak, jak doposud. Prostě můžete tam mít to unsafe inline, můžete tam mít nějaký trusted zóny. A pak prohlížeče, který umějí Strict Dynamic, a ty na tohle kašlou, ty whitelisty zahodí, jako kdyby neexistovaly, a jedou pouze podle toho nonce, a to i takovým způsobem, že funguje to vkládání JavaScriptu JavaScriptem. Takže to je způsob, jak byste to dneska měli správně nasazovat, tuhletu hlavičku. Ale vyžaduje to jakoby nějakou práci, není to tak triviální, jako třeba HSTS. Tak, dobrý je, že ten parametr, že je to... Ta hlavička umožňuje pouze takzvaný report only mod, to znamená, že vy můžete nic neblokovat, ale pouze si to nechat jakoby reportovat. Takže to můžete nasadit, aniž byste se báli, že něco rozbijete, a pouze sledujete ty chybové hlášení a na základě těch to můžete vyladit, a když je to perfektně vyladěný, tak jak chcete, tak to dáte do toho ostrýho módu. Takže dá se to i na ostrém webu provozovat pouze v tom reporting módu, a aniž byste ohrozili funkčnost webové aplikace. Tak. Co vám může pomoct, je ještě nějaký evaluátor těch pravidel od Google, tak to je jenom tady odkaz, který by mohl být zajímavý. Tak. A další security hlavičky. Tady jsme zpátky na tom securityheaders.io, opět naše zákaznické centrum. Vidíte, že tam máme nastavené všechny hlavičky, kromě jedné. Kromě té public key pins. Já se k těm dalším dostanu za chvilečku. A teď se zastavím u té public key pins. Pinning slouží k tomu, má vás ochránit před tím, když někdo cizí, certifikační autorita, by vydala certifikát pro vaší doménu, ale někomu prostě špatně. Kdyby se někomu podařilo z nějaký důvěryhodný certifikační autority vymámit certifikát pro vaší doménu, nějak neautorizovaně, napadne jejich systémy, a pak by chtěli provozovat kopii vašeho webu a jakoby nějakým způsobem takhle napadat vaše zákazníky, tak proti tomu normálně není ochrana, protože oni mají validní certifikát, takže můžou provozovat svoji vlastní kopii toho webu a bude normálně zeleně zabezpečená, tak jak to vlastně to HTTP se ukazuje. Public key pins je způsob, jak se proti tomuhle bránit a jak zamknout validnost toho vašeho webu pouze na certifikáty, buď to definované certifikáty, anebo definované certifikační autority, a od nikoho jiného to neakceptovat. A problém je ten, že když to nasadíte špatně, tak se na ten váš web už nikdo nepodívá dlouhou dobu. Protože vy když tam nasadíte, že to povolíte pro nějakou certifikační autoritu, pak vyměníte ten váš certifikát, aniž byste zohlednili to, že se třeba jste vyměnili autoritu, anebo že je tam jiný fingerprint a tak dále, tak v tu chvíli ten web přestane fungovat, protože se bere, že vlastně že to je nedůvěryhodný certifikát a vy nemáte možnost udělat krok zpět. Proto by tam správně měly být ty certifikáty dva, jeden produkční a jeden jakoby do budoucna nachystaný. A proto je to důležité to jakoby dělat správně. A protože je to náchylný na to tam udělat chybu a způsobit velký průšvih. A kontra to, že pravděpodobnost, že nějaká certifikační autorita vydá validní certifikát pro vás, je jako na vahách jako takhle prostě pro firmy třeba našeho typu. Samozřejmě něco jiného je to pro velké firmy typu Google, které jsou obrovským terčem jakoby nějakých takových útoků. Pro ty to smysl má, ale pro nás ne. Takže proto my jsme se rozhodli tohle to nenasazovat. A nejsme zdaleka sami. Sám autor toho Qualys SSL testu, SSL Labs testu, psal vlastně blogpost o tom, že má dojem, že tahle technologie je mrtvá díky tomu, že se vlastně nerozšiřuje a díky tomu, že právě když tam uděláte chybu, tak si může ten svůj web rozbít. Takže
Příliš vám to nedoporučuju, myslím si, že to je věc, která přísluší někomu opravdu, kdo je pod intenzivním, kdo z tohohle může mít obavu, což jsou obrovské firmy a ne my. Tak, místo toho by vás mohlo zajímat metoda OCSP Must Staple, což je způsob, jak revokovat certifikát, pokud by třeba z vaší firmy odešel zaměstnanec a vzal si sebou i váš certifikát, tak vy ho můžete revokovat a udělat nový. To dneska není moc dost dobře možný. Ty technické způsoby, jak ten certifikát revokovat, jsou špatný a v podstatě se nepoužívají. A tohle je vlastně poslední možnost, poměrně nová, jak to dělat a jak to dělat funkčně. Takže pokud vás to zajímá, tak tímhle tím způsobem můžete poměrně relativně jakoby efektivně revokovat validní certifikát. Ale to není HTTP hlavička, proto to nebudu víc rozebírat. Tak. A vám mám pár hlaviček teď, abyste trošku si odfoukli, protože třeba ta content security policy je poměrně jakoby náročná. Tyhle jsou hrozně jednoduchý. Content type options má jeden jediný parametr, zná nosniff, a ten říká prohlížeči, že se nemá snažit z těch dat, co mu server posílá, odhadnout, o jaký typ dat to jde, jestli to je binární soubor, nebo textový soubor, nebo MP3, nebo co to je. Nemá se to snažit odhadovat a má respektovat to, co mu říká ten server. Protože když to nedělá, tak je tam prostor pro nějaký zneužití, pro nějaký drive-by downloads a takovéhle věci. Strašně jednoduchá věc, takhle to nastavíte a nemusíte o tom jakoby víc přemýšlet. Rizika jsou tam prakticky jakoby nulový. Takže vás to nic nestojí. A druhá hlavička se jmenuje X-Frame Options, která má dvě možnosti, jak ji nastavit, buď to Deny, anebo Same Origin, nebo možná ještě Allow, ale to je stejně, jako kdybyste ji nenastavili. A tahle hlavička zabraňuje tomu, aby vaše stránka byla zobrazená v jakýmkoliv frameu, aby si někdo jiný udělal svoji stránku a jako frame tam vkládal tu vaši stránku. To je problém, protože pak on může vytvořit pomocí třeba zase JavaScriptu nějakou jakoby neviditelnou plochu nad tím vaším webem a dělat takzvaný clickjacking, že vlastně vy budete mít pocit, že klikáte na ten web, co je v tom frameu, ale ve skutečnosti klikáte na nějaký úplně jiný prvek a děláte něco úplně jiného. Tak proti tomu se dá ochránit strašně jednoduše. Buď to úplně zakážete a ta stránka se vůbec nebude zobrazovat v žádném frameu, prostě prohlížeč ji nezobrazí, anebo se zobrazí, ale pouze pokud ten frame je na stejný doméně jako ta vaše stránka. Takže taky jednoduchá hlavička, která se dá nastavit na našem zákaznickém centru, je určitě nastavená. Poslední poměrně nová hlavička, Referral Policy, která umožňuje říkat, jakým způsobem se nakládá s referer informacemi, když někdo odchází z toho vašeho webu pryč, tak jakým způsobem se předává nebo nepředává ta referer hlavička, která vlastně umožní tomu dalšímu webu se podívat, odkud tam někdo přišel. A vy máte možnost pomocí téhle hlavičky celkem efektivně to blokovat a je tam poměrně dost takový možností, jak moc striktně. Vy můžete říct, buď to nepředávej nic, nebo předávej, když to je v rámci domény něco, když to je mimo doménu něco jiného, když to je mimo doménu a ještě ke všemu na nezabezpečeném HTTP, tak nepředávej nic. Takže kombinace těchto různých možností, co chcete nebo nechcete předávat, vyberete si ta, která vám vyhovuje a podle toho nastavíte jednu z těchto možností. Tak. Poslední jsou dvě hlavičky, které dneska nejsou, ale asi brzo budou. A Expect Certificate Transparency má něco společného právě s vydáváním certifikátů a v tom, že vlastně v blízké budoucnosti bude povinný, aby jakýkoliv vydaný certifikát, jakoukoliv certifikační autoritou, byl zveřejněný v takzvaném Certificate Transparency registru, aby byla možná nějaká kontrola, aby tam byla nějaká transparentnost, aby byla možná veřejná kontrola nad tím, kdo vydává jaký certifikáty. A například Google oznámil, že vlastně ty certifikáty od určitého data, který je myslím už letos na podzim, tak certifikáty, které jsou od té doby vydaný, tak bude uznávat pouze v případě, že jsou v tom certifikát transparency. Pokud ne, tak je bere jako nedůvěryhodný. A Expect Staple má něco společného s tím Must Staple, který jsem zmiňoval předtím. Už tak jakoby asi rozbírat nebudu, ať vám nemotám hlavu. Pokud vás to zajímá, můžete si určitě načíst podle toho klíčového slova. Tak, poslední vlastně pár informací. Já jsem říkal, že my jsme firma, která registruje domény.
a samozřejmě registrujeme poměrně dost na Slovensku. Máme zájem na tom, aby tady na Slovensku ten registr těch domén fungoval nějakým způsobem dobře. Nejen z těch obrázků, co jsem vám promítal, asi tušíte, že moc dobře nefunguje. Ten slovenský registr je dneska provozovaný komerční firmou, jejíž jediný zájem je na tom, co nejvíc vydělat. A je to v naprosto přímém rozporu s tím, jak to třeba funguje u nás v České republice. A musím říct, že to funguje hůř než v kdejaký africké republice nebo na Ukrajině. Takže je to jako fakt jakoby tragický stav. A my se s tím snažíme dlouhý jakoby leta bojovat, ale taháme za fakt krátký konec provazu, protože to lobby tady na straně vlastně jakoby slovenské vlády a toho provozovatele toho registru je jakoby dost těžko prolomitelný. Nicméně v tuto chvíli existuje iniciativa Naša doména SK, kterou doporučuji vaší pozornosti. Mnoho subjektů se zapojuje do této iniciativy a v tuto chvíli se snaží tlačit na to, na nějakou změnu. Na změnu, aby ta doména, vaše národní SK doména, fungovala podobným způsobem jako u nás v České republice. Nějakým neziskovým, aby ho provozoval nějaký neziskový subjekt, nějakým způsobem transparentně. Peníze, které z toho jdou, tak aby se vracely do komunity, mohly se z toho dělat nějaký obecně prospěšné projekty, místo toho, aby to šlo do kapsy nějaký soukromý firmě. Cílem, výsledek může být i ten, že ta doména třeba poměrně rapidně zlevní, bude fungovat daleko líp technicky, takže ten registrátor to bude jakoby, obohatí se služby nad tou doménou a tak dále. Takže pokud souhlasíte s tímhletím záměrem, běžte prosím vás na tenhle ten web a podpořte tu petici, protože je potřeba, čím víc lidí prostě se ozve, tak tím větší váhu ta iniciativa může mít. A bez té silné odezvy se obávám, že jakoby úspěšná nebude. Takže vás prosím, pokud vám na tom záleží, běžte tam a podpořte to. My jsme součástí téhleté výzvy. Poslední, hledáme v tuhle chvíli šikovního Linux admina, pokud byste někdo chtěl pro nás pracovat, tak dveře jsou otevřené. Děkuju moc za pozornost. Jestli se ta PIN hlavička dá nahradit CAA záznamem. Funguje to trošku k něčemu jinému. Ten CAA záznam vlastně jenom jednu, ten nastavíte do svých DNSek a certifikační autorita dneska nemá povinnost, ale v budoucnosti bude mít povinnost se na ten záznam podívat a pokud tam není uvedená, tak ten certifikát nesmí vydat. Nicméně pořád je tady riziko, že ta autorita to respektovat nebude to dělat, protože jakoby technicky k tomu nic nenutí, jenom jakoby nějakými pravidly může to nutit. A pořád je tady jakoby, riziko, že někdo třeba tu autoritu napadne a vydá ten certifikát, aniž by proběhl nějaký správný proces, tak jak ten certifikát má vydávat. A proti tomu má chránit ty public key pins. Ale jak jsem říkal, moc vám tuhle technologii nedoporučuji, protože snadno si tím ten, když to uděláte špatně, můžete si způsobit velký problémy. Ještě máme dotazy? Ano. Určitě. Dotaz je, jestli proti cross-site request forgery, když už mám ochranu pomocí nějakých jakoby, tokenů, jak se to dneska dělá, jestli má smysl ta hlavička, kterou jsem zmiňoval na začátku, nebo ten flag k tomu, tý session cookie. Smysl to má, protože se může stát, že vy v té vaší aplikaci zapomenete na nějaký místo, nebudete to, na jednom místě to nebudete mít ošetřený, nebudete bude to ošetřený špatně a ta hlavička funguje jakoby plošně. Takže smysl to rozhodně má, ale samozřejmě jsou to dva způsoby, jak řešit ten týž problém. Dneska se to řeší pomocí těch tokenů, do budoucna si troufám říct, že drtivá většina aplikací to bude řešit takhle, protože to je daleko jednodušší, ale dneska to ještě nemá jakoby podporu napříč prohlížeči, takže ta doba teprve přijde. Ještě nějaký dotaz? Pojďte. Jestli to správně rozumím, takže ty hlavičky může jakoby někdo podvrhovat. Nevím, jestli můžu říct všechny, ale rozhodně většina těch hlaviček je funkční, pouze pokud ji obdržíte po HTTP se spojení. Takže nemůžete někomu vložit třeba strict transport security do HTTP,
a tím mu zrozbít jeho web, protože není na Strict Transport Security připravený, protože ten prohlížeč to neakceptuje. On to akceptuje pouze, když to přijde po tom zabezpečeném kanále. Ještě jeden dotaz? Ano. Ta referral policy jenom říká, jakoby když z toho vašeho webu odcházíte někam, jak se předá nebo nepředá ta referer hlavička tomu dalšímu webu. Ne, nic jiného to nespůsobuje. To jako taky není nic nebezpečného. To může to mít vliv na nějaký, já nevím, Google Analytics nebo takovéhle věci, když pak vy sledujete, kdo vám přichází z jakého webu a tak. Je jakoby minimální ochrana by měla být v tom, že tu hlavičku v plném rozsahu nepředáváte na web, který je po HTTP nechráněným například. To jakoby je. Ale záleží na typu vašeho webu a jak moc ten referer je důležitý. Pro naše zákaznický centrum třeba vůbec důležitý není, protože my z něj neodkazujeme někam ven. Nepotřebujeme, aby z něj lidi odcházeli někam a předávali hlavičku, takže my to blokujeme poměrně striktně. Ale jsou weby, kde to důležitý je a kde to chcete. Ale můžete si to nastavit poměrně variabilně, jak vám to vyhovuje. Takže tak. Ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak jsme to stihli i trošku rychlejc. A tady jsou ty dárečky pro ty lidi, který jsem říkal, tak si přijďte vybrat, jestli chcete takový mini dalekohled, anebo tady flašku napití takhle. Děkuju vám za pozornost. Děkujeme.